Hezký den, vážení přátelé. Zdravím vás z webu www.životbezhranic.cz a vítáme vás ve čtvrtém díle naší školy Affiliate Marketingu. V dnešním díle se pobavíme o propagaci vašeho affiliate odkazu skrze email marketing, tedy rozeslání hromadného e-mailu vašim kontaktům. Tento druh propagace lze využít pouze pokud máte e-mailový list. Nicméně pokud svůj list nemáte, dáme vám pár podnětů, jak i tak využít e-mailové propagace. Pokud vás toto téma zajímá, klikněte na odkaz níže pod tímto videem a přečtěte si celý článek. Uvidíme se na druhé straně. Přeji vám hezký den.